Tak jo. Co to vaříte, holky? Vývar. Měsíční sonátu. Ptáčky. Pečeme nové album. A kde je teda paní? Hledá recept. Na album, jo? To bylo asi pěkně mastný. Je třeba ho obalit. Vylisovat. A vyrobit placky. A oplakátovat. A jak vás znám, vy budete určitě chtít ty trička, že jo? A veselý klip. A nový koření. Pro každého dárce bude talíř polívky. A jak se to teda bude jmenovat? Srdce ven! Budeme vám vděční, když nás podpoříte. Času je málo a voda stoupá. Víc děr, víc sislů, víc hlav, víc smyslů. Děkujeme!